Ona sem nepůjde, ona se bojí. Nechý, Vévo. Vypadni, Vévo. Cici, ty se bojíš, pojď. Cicko. Cici. Cici. Cici, no. Pojď. Pojď. Cici. Jak surově. Cici, no. Pojď mě. Cici, no. Pojď sem. Pojď sem. Vévo, pozor, sedni si. Sedni si. Kam? Jak se přibližuje? Nějak, jo. Nějak. Pojď. Nehybej se. No, pojď. Pojď se mě. Jeli, pojď. Pojď se. No, pojď. Hele. Pojď se. Neboj. Neboj. Cifinko, co je to? Je to koťátko. Stůj, Reňku. Vévo, pozor. To je jenom koťa, to ti neblíží. Pozor, Danečku, pozor. Ale kočka už ti ublíží. Pojď, Cicko. Cici, pojď sem. Cici. Pojď sem, Cicinko, já ji chytím, neboj se, pojď sem. Cici, na. Já ji přivedu. No, tak si nás pojď sem. Ne, ne. Nežím na ní, když to bojí. Pojď sem. Tak dělej, Andreo. Evo, vystřel. Kiki. Myslím, neboj. Kiki. Počkej. Fifi, pojď ke mně, potřeb. No ty ho, kamerá. Zase. Mamiško. Hej, prej se podepsala kolektivka. Jo? Jana mi psala, no, že se podepsala. Ale jestli je podepsaná, tak hodiny zůstanou. Pes se na ní. Pes se na ní. Hodiny zůstanou navíc, hodiny nesmí. Hele, koše. Hele. Nech Danečku. Ježiš. Neboj se mě, že se nenásem hodná. Ta kočku teď netankuje. Ty už to rozdělila. Přeseš tam ty. Ty už to rozdělila, jak na tohle? Ne, vypadá to. Danieli, nech jít. Ono, když šlo samo, tak ona už bude klidnější. Dejme ty Afrikány na okna. Danieli! Nasadit do truhlíků, já nevím, 4-5 do truhlíků. A... Já ne! Ono jde za Daňkem. Jak? Klasicky, jak fotíš? Já nevím, kde fotím.